Ano, prosím. Dobrý den. Vezu vám zásilku, budu u vás tak za 10 minut. Měl jste to být celou? Já za chvíli odcházím z domu. Tak za 8, naschle. No, dobrý, tak se nezblázni, už jsem sám. Když vyjmeme z exekuce, veškeré vybavení půjde do dražby. Umožíte aspoň část dluhu. Požádáme o zastavení a musíte být trpělivá. Dobře? Klid. Dobrý. Omluvte mě, Rachel. Biedermanová? Dobrý den. Byla jsem v jednačce a za chvíli jdu znova. Co se děje? Ale to mi řekni ty, proč to nesedí. Já nejsem mzdovej účetní. Já jsem si nepořizoval firmu, abych tady počítal mzdy 30 lidí. Jestli ti nejdou procenta, tak vrať diplom a házej lopatou. Ne, nejdu na pivo. Máme něco s Alenou. Moment. Děje se něco. Výslech svědků zabere nějaký čas. Co dělala na Karláku? Ten řidič je ve vazbě. V tuhle chvíli vám podrobnější informace sdělit nemůžem. Kde jste mu vzali? Ujišťuji vás, veškeré podrobnosti budou součástí vyšetřovacího spisu. Už to laskavě stojí. Jo, jasný, promiň.
Čus, furt neběžíš? Už tu mrtku ani nespustím. Tak to reinstaluj. Nebudu nic reinstalovat, normálně to fungovalo. Máš na hovno kom? Mám do píči sestavu za 5 pětek. Debilům na netu to běží na sračkách, co nerozběhnou ani Minecraft. Já se ti ještě ozvu, OK? Zavolám do školy. Možná bychom to měli dát vědět jeho kamarádům. Přes Facebook. Proč? Kolegyně to tak udělala, když se jí zabil bratr. To mám na Facebook napsat, že umřel. To je strašný přece. Dneska se to tak prostě dělá. Tak jo, tak to vyhlásí rozhlasem. Byli hrozně milí. Martin měl zrušený Facebook. Jak zrušený. Vyskočilo na mě okno jako vítejte zpět. Proč by si rušil Facebook? A proč ne? Já ho ani nemám. Napsal si ten status. Jo. Oznamujeme vám s lítostí tragický skon Martina Biedermana. Zemřel dnes odpoledne při tragické nehodě. Podrobnosti ohledně pohřbu sdělíme později. A proč jsi to napsal takhle? Jak takhle? Jako někdo úplně cizí? A co jsi měl jako napsat? Dobrý den, zemřel nám milovaný syn a hashtag k tomu.
Kdo je Václav Novák? Znáš ho? Novák je Marťův třídník. Ale nevím, jestli je Václav. Já zajdu, prosím. Ještě to neví. Mám jít s tebou? Substituce je podepsaná, měla tam být koncipá, nevím, co se děje. Za 20 minut jsem tam. Co je? Sandy. Co je s ní? No, šli jsme ven a nebyla na vodítku a zdrhla. A než jsem jí doběh, tak byla prostě pryč. Marta, já fakt nemám čas. Ale je očipovaná, zavolej tátovi, ať to nějak vyřeší. Čau.
Dobrý den. Prosím. Je nám to nesmírně líto, paní Biedermanová. Nikdo z nás si vůbec neumí představit, čím teď musíte procházet. Žáci založili skupinu na Facebooku. Sdílejí tam vzpomínky na Martina. Martinovi se za poslední měsíc výrazně zhoršil prospěch. Snažili jsme se vás o tom informovat telefonicky. Promiňte, my s manželem hodně pracujeme. Psal jsem vám to i v mailu. Martin měl čím dál častější absence. I když byly omluvené, snažili jsme se to řešit. Z osobní zkušenosti vím, že za tak náhlou změnou stojí dost často nějaké problémy doma. Proto jsem doporučil návštěvu školního psychologa. Bohužel jste neodpověděla. Různé deprese řešíme u dětí každý den. Mohou za to i mobily. Jak dlouho Martin nechodil do školy? Hotovo. Ahoj, tak se konečně vidíme. Haló? Haló, slyšíme se? Haló, Eliško? Slyšíme se? So fresh right now. Ladies say, who's that guy? Who's that guy? He's so fly. Ladies say, who's that guy? Yeah, that's me, that's me, that's right. Ladies say, who's that guy? Who's that guy? He's so fly. Ladies say, who's that guy? Yeah, that's me, that's me.
Kristýno. Nebudeš mít průšvih, že jsi takhle zdrhla? Máme teďka volnou hodinu. Chtěla jsem se za váma stavit po škole, ale viděla jsem vás přicházet. Děkuju. Martě v poslední době nechodil do školy, měl nějaký problémy? My jsme se v poslední době moc nebavili. Jste se pohádali? Ne. Myslím, že měl někoho jiného. Tak, tohle je speciální video pro Elišku. Užij si to, kotě. Martin se 2 týdny neukázal ve škole. A falšoval omluvenky s mým podpisovým razítkem. A mám zablokovaný maily ze školy, takže nemohli přijít. Petře, já to nechápu, jak to, že jsme si nevšimli, že se něco děje. Ty jsi ničeho nevšiml?
Já jsem si pečlivě přečetl komunikaci oné neznámé osoby s vaším synem, pane Biedermane. Na služebně mi řekli, že tyhle věci řeší vaše oddělení. Kyberšikanu, stalking, vydírání. Trestní zákoník pojem kyberšikana nezná. Váš syn poslal intimní video neznámé osobě. A pak ho vydírala. Hnusně, vulgárně. Vyhrožovala mu, že to jeho nahý video zveřejní. Dávala mu úkoly. Musel se natáčet, posílal jí to, aby viděla, že je splnil. Myslím, že tam může být souvislost s tím, co se mu stalo. A vy si myslíte, že to byla sebevražda? A co když to byl další úkol? Jak ty ruský děcka, co na poslední chvíli uhýbají před vlakem? Našel jste tam nějakou takovou konkrétní výzvu? Já jsem si od kolegů vyžádal spis. Moc tam toho není. Výpověď řidiče. Váš syn vyběhl z průchodu. Nevšiml si ho. Na první pohled se zdá, že šlo o běžnou nehodu. To mám prostě věřit, že se nerozlít. Teď ani nevíme, co tam dělal, proč tam tudy šel. Všechno je v té konverzaci, slovo od slova. Stačí to akorát odemknout a přečíst. My jsme zažádali Facebook o odblokování profilu. Ale pokud se nejedná o teroristický čin, únos nebo jinou kritickou situaci, trvá to i několik měsíců. A v tuto chvíli nemáme jistotu, že tam najdeme důkaz trestné činnosti. Já vím, že se to špatně poslouchá, pane Biedermane, ale kde není žalobce, není ani soudce. Váš syn se pohyboval na hraně zákona. A teď, když je po smrti, nedá se vyvrátit, že tak činil dobrovolně. Ale jedna věc mě na tom zaráží. Vydírání skrze intimní video bývá postupem sexuálních predátorů. Nenašel jste tam náhodou nějakou další výzvu tohoto druhu? Zmizela dřív, než jsem si to celé stačil přečíst. Mluvíte o ní jako o ženě. Proč si myslíte, že je to žena? Usnul jsem v kanclu, jasný. Kolikrát to chceš ještě slyšet? Jestli tady s náma nechceš být, tak to prostě řekni. Nech si ty hysterický Jsi čurák. Martine. Prosím. No, Co si to řekl? že seš čurák. To spožral, kamaráde. Koukat teda mláčit nebudeš. Pardon, nahrává ta kamera. Ano.
Dáš si kafe? Ne, děkuju. Proč se pořád hrabeš v Marťovým počítači? Prohlížím jenom fotky. Včera jsem zařídila pohřeb. Co jsi dělal ty? Práce. On the page 25, I do exercise 30, 31 and 32. Martine, chci s tebou mluvit. Okamžitě.
oddělení kyberkriminality. Je to Martinův třídní. Vylákal z něj video, pak ho zneužíval a nutil ho k těm úkolům. Pane Je Biedermane, to základní škola Karla Havlíčka Borovského. Pošlete sem policajty. Pane Biedermane, stavte se napřed u nás. S konkrétním obviněním musíme pracovat opatrně, rozumíte mi? Rozhodně toho dotyčného nekontaktujte. Ověříme to a pokud na tom něco je, předvoláme ho k výslechu. Zeptám se ho sám. Pane Biedermane. Přejete si? Chtěl bych s váma mluvit. Píšeme závěrečný test. Počkejte prosím na chodbě. Přijdu za vámi za 10 minut, ano? Ne. Pojďte hned. Narušujete nám hodinu. Příště by bylo lepší. Příště by bylo fajn se představit. Viděl jsem to video. Doteď mě chtěli zbít jen na internetu. Tak tohle je nový. Co asi řekne tvůj kluk na to, že teď jedeš po mladší? Nedělej tady za sebe chudáčka. Jasně. Všechny buzny zneužívají děti, že? Za prvý, tomu klukovi na videu bylo 19. To prosím vás, pošlete sem Procházku. Nemusím vám asi, pane Biedermane, říkat, že toto je pro mě a celou školu nesmírně nepříjemná situace a velmi nás to poškozuje. Správně bych měla zavolat policii, ale s ohledem k okolnostem tuto možnost odkládám na později. Posaď se, Davide. Davide, psal jsi tady panu Biedermanovi? Třeba pro zábavu. Myšlo o nějaký vtip? Ne, nikomu jsem nepsal. Ale to už nejsem já, to je starý profil. Davide, víš, že ať se stalo cokoliv, ať si udělal cokoliv, musíš za to nést i zodpovědnost, správně? Ale já nikomu nic nepsal. Tak jak mi tedy vysvětlí, že tady panu Biedermanovi přišly zprávy přímo od tebe? Ale nejsou ode mě. Nemohl jsem se přihlásit, tak jsem si založil novej. Jsem tam jako Dave Walker, podívejte se. Chtěl jsem si obnovit heslo, ale nepřišel mi od nich e-mail. Říkal, že na vás trestní oznámení nepodá. Někdo si z vás hodně ošklivě vystřelil. Možná měl před ním strach cokoliv říct. Děti lžou. Před pár minutami s ním domluvil školní psycholog. David si patrně zapomněl odhlásit Facebook na školnímu počítači. Někomu přišlo moc legrační psát přes jeho účet zprávy Martinově truchlící rodině. Víte, každé ráno stávám o 2 hodiny dřív a každé ráno řeším zhoršení prospěchu, deprese, úzkosti. Dítě dostane málo lajků a má pocit, že skončil svět. David je slušný a bezproblémový žák. Nic nenasvědčuje týrání ani zneužívání. A co Martin? Ten byl taky v pohodě. Byl to právě pan učitel Novák, který upozornil na Martinovy problémy. Ve třídách máme nové počítače, aby si děti měly o přestávkách s čím hrát. Křídy nám vyměňují za elektronické tabule, dokonce už i záchod.
se ovládá na čipovou kartu. Ale falšování omluvenek odhalit nedokážeme. Učí u vás ještě někdo, kdo rád obtěžuje studenty? Tak to vážná obvinění nebereme na lehkou váhu. To video koluje mezi žáky už několik týdnů. A já mám každý den 10 hysterických telefonátů od rodičů a už se nemohu dočkat třídních schůzek. Pan Novák mi o tom excesu řekl už před 7 lety, když nastupoval. A já neměla a dosud nemám důvod mu nedůvěřovat. Víte, jak je těžké sehnat v dnešní době dobrého učitele? Mimochodem, to video po škole rozeslal právě Martin. Nejspíš z legrace. Co jsem ti provedl, Martine? Můžeš mi to vysvětlit? Je mi jedno, kde jsi to našel a proč jsi to vůbec hledal. Ale dát to na Facebook, to ti přijde normální? Rád zesměšňuješ lidi? Omlouvám se. Teď už nejsi takovej frér, co? Z očí do očí je to těžší, že? Než doma za počítačem. Jseš jenom božák. Vrať se do třídy. Je děsivé, jak jedno video může člověku změnit život, vidíte? Dobrý den. Ahoj, Krištofe. Slyšel jsem o tom falešném Davidovi. Pěkná sviňárna. Mám mě třeba takhle jednou psal falešný profil. Chtěl číslo bankovního účtu. A mně se stalo, že mi psala nějaká holka. Taky s falešným profilem. Chtěla nahý fotky. Nejmenovala se Eliška? Hello everyone, I am Hitesh and I'm going to show you how to track some other messenger users. So just come with me. As first, open your Facebook and then find a person you want to track and chat with him or her, whatever. And now open CMD, command CMD, and wait for his or her reply. Like this. Netstat hyphen NETSTAT hyphen. Okay, now the list of IP addresses is shown. We are looking for one which is established, like this one. So copy that. Now go to your browser and type iplocation.net and paste it. Voila! You got it, you got it. You find the location and now you know where he or she is. So don't forget to subscribe our channel so that you can get more videos like this.
ozvala se Valerie. Psali jsme si přes Fortnite forum. A potom, jestli nepošlu nějaký fotky. Jaký fotky? Posílala mi nahý fotky a chtěla, abych se fotil taky. Jakože sranda. Ale ona chtěla další, drsnější. Mluvil jsi o tom s Martinem? Ne, už pak ani nechodil do školy. A ta Valerie je pořád na Facebooku? Jo, to asi jo. Jenom si je musím odblokovat. Kde je ta konverzace? Smazal si mi. Proč? Dobře, takže ona po tobě chtěla další fotky, ty si je neposlala, zablokoval si ji, to je vše? No, říkala, že je z Prahy, ale na jejím profilu jsem neviděl jedinou fotku z místa, co znám. Tak jsem ji zkusil vystopovat. Jak? Všude na YouTube jsou na to návody. Nešlo mi to, že psala z Ameriky. To video bude asi fake. Ale jemu to funguje? Podívej, Messenger neposílá zprávy přímo tobě. Nenašel si žádnou holku, jenom server někde v Kalifornii. Je dost možný, že ti psala z vedlejšího baráku. Je online, potřebuji, aby si ještě něco napsal. Proč bych jí měl psát? Je to falešný účet přece. Zkusím jí najít. A to jí nemůžeme napsat přes někoho jiného. Pokud to má vyjít, musí to být přes někoho, koho zná. Ale nebudu jí muset posílat žádný své fotky, že ne? Podívej, naslibuji, co bude chtít. Jen ji udrž online. Potřebuju trochu času, jestli se to má povést. Odepisuje. Super. Jaký máš mail? krishot.sef@email.cz. V mailu máš odkaz. Neotvírej ho, jenom ho přepošli. Co to je? Přesto ji najdete? Aha. Nastavil jsem tu stránku tak, že ji může otevřít jenom ona. Přesto ji vysleduju. Otevřát. Co jste teda udělal? Našel jste ji? Tak našel jste ji? Co děláš, ty vole? Mám tě, ty sráči. Ani sen! Vole, dej mi to, se šmako. Držovou. Vrať mi to.
Kam se chystáš? No, mám sraz s Krištofem. Omyl. Máš zaracha. Povolený výlety máš akorát do školy. Vždyť jsem se omluvil snad 100krát. Bylo tebe hezký, že ses omluvil, jen proto ti taky zůstal mobil a počítač. Ty, tati? Bez diskuze. Běž si uklidit pokoj. Můžeme si... Promiň, Martine. Tohle je důležitý. Haló? Samozřejmě. No jistě, ale okamžitě. Můžeš mi říct, proč jsi mi to neřekla? Proč jsi mi neřekl, že Martin zabral našeho psa? Nechtěl jsem, abys... Doufal jsem, že na to přijdu. Na co? Na co? Proč měl Martin problémy ve škole? Proč dělal všechny ty hnusné věci? Proč ho v den, kdy si smazal Facebook, srazilo auto? Chtěl jsem přijít na to, kdo a proč nám zabil syna. Petře, byla to nehoda. Já vím, že ti nebyl ukradený. Ale nic z toho nám ho nevrátí. Já tě potřebuju. Já potřebuju, abys byl se mnou tady a teď. Něco ti ukážu. Podívej se. To je blízko ulice, kde ho srazilo auto. A tady. Je evidentní, že se s někým bere. Ale no. Pár vteřin předtím, než se to stalo. Jenomže s kým? Drží mobil. Prostě se brání. Na ty ruce, jak má. Má tam mobil. On si ho fotí. Kde je Martinův telefon? Což čůra. Prosím.
Pan Šimon Daněk? Nikdy jsem ho neviděl. Z místa, kde zemřel tenhle chlapec, někdo ukradl telefon. Byl to tenhle telefon, který jsme našli u vás, pane Daňku. Koupil jsem ho od nějaký smažky. Za 3 kila. Kde? A co na tom záleží? To je trestný koupit telefon. Co jste dělal 10. června odpoledne? Byl jsem doma. Po práci. Děláte na stavbě jenom ulici od místa, kde se to stalo. Stalo co jako? Pojďte dál. Takže máme rekognici od řidiče a od svědků. Víme, že tam byl, ale všimli si ho až po nehodě. Nevíme, kdy tam přišel a nevíme, jestli tam došlo k nějakému konfliktu. A ten záznam z kamer jste jim ukázal? Ten záznam je hodně nekvalitní. A co když chtěl Martinovi ten telefon ukrást? Začali se přetahovat a on ho strčil do silnice. Stejně tak ho mohl od někoho koupit. Podívejte se ještě jednou na tu fotografii. Nemluvil Martin o někom, kdo vypadal podobně? Ne. Tak my se nyní soustředíme na spojitost mezi naším podezřelým a Martinem. Tak buďte prosím trpěliví. Našli jste tam něco? Vymazal ho a dal tam svoji simku. Díky tomu jsme ho vypátrali. Ale bez Martinových fotek je ten mobil na hovno. O to už se postarají naši technici. Co ta zablokovaná konverzace? Proč to trvá tak dlouho? Omluvte mě. To jde cestou mezinárodní právní pomoci. A to nějaký čas trvá. Posílají tam žádosti z celého světa. Petře, já nevím, co chceš dělat, ale jakmile ten telefon otevřeš, cokoliv v něm bude právně nepoužitelný. Ty prostě nemůžeš manipulovat s důkazy. Tohle bude ještě průser, okamžitě mi zavolej. Dobrý den. Říkali mi, že tady budete. Vy jste ten řidič. Pozvali mě sem jako Smíte svědka. se mnou mluvit, to Já víte. vím, na nic jiného nemyslím, já se chci omluvit. Dobrý den, pane Biedermane. Je tam Dan? Je u sebe. Jo, šéfe? Potřebuju obnovit tenhle telefon. Můžu vyměnit motherboard, jestli nefunguje. Ale teď tu asi žádný nemám. Funguje, je po resetu. Potřebuju všechno, fotky, videa, zprávy. No, zprávy určitě ne, fotky a videa asi jo, možná, že ne všechny. A asi budou v horší kvalitě. Zítra se na to podívám. Ne. Podíváš se na to hned. Nezlobte se, já nevím. Neví se. Ne.
Se synem tam byl ještě někdo další zrovna v tu chvíli, kdy jste přijížděl. Je to ten člověk, kvůli kterému vás sem zavolali. Ten policajt se ptal na to samý, ale já to nevím. Tak se podíváte znovu. Já se ale nebudu dívat. Nechci se dívat. Telefonoval jste. Psal jste SMS-ku. Jak je možný, že jste ho neviděl? Příští týden bude rekonstrukce. Já si možná vzpomenu tak. Naschle. Lokalizoval jsi někdy něčí profil, Dané? Na Facebooku. No, někdy nahlašuju špatných recenzí, falešné profily jiných e-shopů, ale nelokalizuju. To je zbytečný. Mýho syna někdo vydíral. Přes Messenger. Byl pořád online, snažil jsem se ho najít, ale nevyšlo to. A to jste hledala přes Termux, nebo jak? Normálně přes naše webovky, ale to je jedno. No, všechny ty IP geolokační služby jedou přes databázi adres a ta se aktualizuje. Takže i kdyby nakrásně vám to ukázalo Václavák, tak je to spíš náhoda. A nebo otevřený router. Zastávka, internetová kavárna, tak. No, ty anonymní sráči, co vyhrožujou, jsou pořád ty samý zmrdi. S internetem nebo bez něj. To když jsem byl malej, naše nebyli spolu, tak mě pořád někdo volal. Na pevnou linku, že jo. No tak se nechala škrtnout ve zlatých stránkách, ale on volal dál. A pak taky posílal dopisy. Třeba fotky péra, nějaký opozlý keci, že ji znásilní, vyhrožoval. Máma z toho byla na prášky. No a pak zjistila, že je to soused. Přímo z baráku. A jak to zjistila? Na těch dopisech totiž nebyla adresa ani známka. No tak se na něj jednou u schránky počkal strejda a rozbil mu hubu. Tohle není o internetu, šéfe. V lidech se probudí něco zlýho, když si myslí, že jsou neviditelní a všechno jim projde. Ten pocit moci je pro ně přitažlivý, návykový. A nepřestanou, dokud jim někdo nepřeláme prsty. Hotovo.
přijde máma. Má noční. Jo a stáhla jsem toho nového Tarantina, ale klidně se můžeme podívat na něco, co chceš ty. Dáš si víno? Ne, děkuju. Ale ty si určitě dej, jestli máš chuť. Tak jo. Půjdeš ke mně, nebo tam budeš jen tak stát? Možná bych si to víno dal. Nakonec. Jo, jasně. Bílý nebo červený? Bílý. Tak jo. Můžeš chvilku vnímat jenom mě, Marty. Jsi divný. Děje se něco? Nechutná ti to víno, nebo... Ne, to víno je skvělý. Já jen jsem asi trošku nervózní. Nemáš důvod. Ježiši, promiň, jsem debil. V pohodě, to je bílý, nedělá fleky. Tak já skočím pro hadro, jo? Počkej, a co to víno? Počkej. Ty počkej, můžeme trošku zpomalit? Jasný, promiň. Promiň.
Kristýnu Martina někdo vydíral. Učil ho dělat věci, které by normálně nedělal. Nebylo to z jeho hlavy, chápeš? Co myslíte, jaký věci? Martin ti o tom nikdy neřekl. Nikdy o Elišce nemluvil. Myslíte Eliška Svobodová? Eliška, ta mu řekla, aby mi tohle to udělal? Kristýno, ty tu Elišku znáš. Tohle video točím kvůli jedné svini, co si založila falešný profil a pak mě přes něj začala vydírat. Ale já jsem před chvílí zjistil, o koho jde. Takže si na to počkejte. Tak. Tohle video točím kvůli jedné svini, co si založila falešný profil a pak mě přes něj začala vydírat. Ale já jsem před chvílí zjistil, o koho jde. Tak si na to počkejte. Jako na píču, když k falešnému profilu přidáte vlastní číslo. Znáte Elišku? Blonsku z Facebooku, co láká z lidí videa a pak je vydírá? Tak tady má... O co? Kam zdráš, sekundo? Pojďme se ještě něco říct. To nedám, vole. We have no. To je stejně to každému uprdele. Prosím tě, Anglinu dá každý dement. Nevíš, jak můj fotr. Ukaž mi to. Čus.
Čau. Tak co, doučko? Co asi, vole, na píču? Půjdeme dneska do toho kina? Asi ne, jindy. Já ještě musím k bábě a pak se psem. Jo. In the night fortnight, the future is unknown. Čau. Hele, nevíš, kdo je Marie? Kdo to má být? No, to právě nevím, ale lajkuje Martymu každou blbost. Žárvíš? Týno! Hej, Týno. Dík moc, za 4, ale mám to. Tak to je super. Táta ti nezabaví počítač a budete si moc s Martym zapařit. Co je? Marty psal, že jsi nějaká kruto přísná. To tě poslal vyzvídat, proč si s ním nebavím. Přes měsíc spolu chodíme. Co tím jako chceš říct, krávo? Promiň, já nevěděla, že ti to bude nějak vadit. Děláš si prdel, jestli tě někdy potkám, svině. Já nevěděla, že umíš být tak drsná. Nechápu, že jsi mi to sežrala. Co jsi byl ty? Jsi strašný hajzel, Krištofe. Co, kde jsi vzal všechny ty fotky? Stáhl jsem to z Instagramu nějaký modelky, lomeno kurvy. Ježiš. No to ji rovnou můžeš dostat to napsat, jestli si náhodou nechce někdo zaprcat. Klidně. Počkej. Ne? Kámo, to by bylo jako strašný přepalné. Hej, ale na profilovku jí dej nějaký filtr, ať vypadá jako uvěřitelnějc, ať nemá samý modelkovský fotky. Čus, furt neběžíš. Už tu mrtku ani nespustím. Tak to reinstaluj. Nebudu nic reinstalovat, normálně to fungovalo. Máš na hovno komp. Mám do píči sestavu za 5 pětek. Já se tě ještě ozvu, OK? Chci jít do kina? S takovouhle píčou? No, jasně, že půjde do kina. Ale místo ní se tam objevím já. Jejda, ty asi nebudeš Eliška. Ne, vole, nejsem Eliška. Takový hajzl. Počkej, znáš Martyho. Prostě blbne. Co děláš? To myslíš vážně? Promiň. Počkej, děláš si srandu, nebo... Fajn, dobře. Ty vole.
Prostě jsem chtěla zjistit, jestli to se mnou myslí vážně. Byl to jenom blbý vtip. Jako to je výhoda, když tyhle věci dělá váš nejlepší kámoš. No prostě víte, kdy jde najít. Hej, zmrdě! Co taky blbneš, vole? Už znáte Elišku? Blonsku z Facebooku, co láká z lidí videa a pak je vydírá? Tak tady je máme, vole. Jsi do prdele, vole. Krištof Severa, jestli toho někdo neznáte, je to zasraný vyděrač. Jdi do prdele, neslyšel jsi, vole. Honíš si nad tím, co ti lidi posílají, Krištofe, a? Tady Krištof třeba nenávidí psy, by the way, co? Dej to sem, ne? Všechno to půjde ven, vole. Fotky, videa, všechno. Ten skurvenej čok, kterou si kurva zabil ty, vole, ne já, ty. Ty jsi úplně vylízanej. Mě tady jako vyhrožuješ na chodníku do kamery. Ty vole, ty jsi takovej zoufalec. Tohle smažeš, rozumíš, vole? Nebo co? Kam zdráš, ty kundo? Pojďme se nechci něco říct, ne? Ten je můj. Ten mobil. Vrať mi ho. Vy jste byli s Martinem nejlepší kamarádi, viď? Krištofe, neodpovídej. Pojďme po pořadě, ano. I kdyby Krištof udělal něco z toho, co jste uvedl, jak doložíte zavinění ve formě úmyslu? Je přece naprosto zřejmé, že šlo mezi Krištofem a poškozeným o předem smluvené jednání. Je to pravda, Krištofe? Martin po tobě chtěl, abys mu ubližoval? Víš, Krištofe, my si tu vaší konverzaci přečteme a to nebude dlouho trvat. A nejenom to. My zjistíme přesně, odkud a kdy si to psal. Zjistíme všechno. K dohodě přece mohlo dojít i osobně, ne? Nehledě na to, že odkazovat jen na online komunikaci je zavádějící. Neprosil tě Martin, aby si s tím přestal? Proč jsi v tom pokračoval dál, Krištofe?
Bavilo ho to. Máme přiznání na videu, tak o co jde? Jeho právník spoléhá na paragraf 12. Nepřípustnost důkazu, který byl získán bez vědomí nebo souhlasu pachatele. Takže je to k ničemu. Máme Krištofovom přiznání, že se vydával za Elišku a že Martinovi dával úkoly. Ale stále trvá na tom, že se jednalo jen o online hru. A že to nebylo myšleno vážně. Ale s největší pravděpodobností státní zástupce stíhání zastaví. I kdyby jsme to video získali my a ne vy, stále se jedná jen o nepřímý důkaz. Jak odepisovala. Nemůžu to dostat z hlavy. Kdo odepisoval? Valerie Krištofovi. Když jsme ji naháněli, psal si s ní. Seděl přímo proti mně. Musel to psát ještě někdo další. Tak pamatuješ, jak tady Krištof předspával, jak se zavřeli v pokoji a měli ty svoje herní večery? Koukali na blbosti a smáli se. A co když je to pravda? Dělal by tohle všechno Martin, kdyby ho to nebavilo. Kvůli jednomu posranému videu. On se bál. On se hrozně bál, měl hrozný strach. Hned, mami.